kousnu. Tři! Jedem, jedem. Tři! To nic. To je znova. Málo, málo. Nerozbitná sklenička. Nezlom si tu pánku o ten kvalitní produkt. Ještě má rýhy. A teď mi řekni, komu tím prospěješ? A chci být vandál, to nejde. Jsi asi vandál. Nové vůdů říká, že je ráně Davidovi Čupinu, pravé oko. A zježí se mu vlasy na hlavě. Teď bys to měl ukázat na kameru, abychom viděli, že to není poškozený ani poškrávaný. Okay. Tak ale pozor na kameru. Tlačítko mačka. Teď už jako... Dej mu z boku. To už je dosti na obchodního ředitele. To musí říká prvňák, musí to vyzkoušet. Tavka. Čekaj, jsi to srovná? Na praskvá, no, ukaž tady ty. Dobrá práce, já bych to už říkal. Kuka? Co takhle ještě? Kápo, zapozor. No. Zasuneme tlačítko zpátky. Ať je to vidět z boku. Tlačítko funguje a zítra bude volat.